Vážení diváci Betému, vítejte u silvestrovského speciálu Rande na slepo, tentokrát s nejmladším českým motivátorem a life coachem Saberem Alijevem. Pravidla jsou již jasný, 6 frajerů, 1 slečna a 5 vyřazovacích otázek. Doufáme, že i vy, jako naši finalisté, vstoupíte do nového roku s láskou. S Betty! Damn! Takže já jsem Vanessa, je mi 20, mám vystudovanou kadeřnici a ráda kreslím, takže mám v plánu si udělat tatarský kurz. Jaký kurz? Tatarský. Dem! Jestli jdeme na rande a já sebou vezmu kamarádku, platíš i za ní? Hele, jednička, já jakoby budu v povzdálí sledovat, jako jestli jsi sama, jestli ne, tak zdrhnu. OK. Dvojka. Jakoby, jestli pak s náma půjde ke mně, tak jakoby... Jakože bych ji vzala sebou k tobě. No, přesně tak. Aha, dobře. Trojka. Ale trojka určitě ne, neplatím za ní. To se. Neplatím prostě jako tu tipku na tu holku. Chápu. To je jedno. Neplatím jenom za sebe. Čtyřka. Jo, no jakoby zamysl se nad tím, jako jakou kamarádku tam veme, že jo. Protože ten může se stát, že zaplatím jenom za ní nakonec. Jo, takhle. Jakože bys mě tam nechal a šel bys si s ní potom. Ne, já bych tě tam nenechal, já bych tě vzal sebou, ale jakože platil bych jenom za ní. Jo, takhle. Protože ty vemeš tu kamarádku. Mě by si nechal platit a jo, mě by si... Protože ty mi uděláš step back, víceméně mi prostě bodneš kudlu dozad s tím, že si vemeš na jednou kamarádku, co já neočekávám. Mm-hmm. A já počítal s tím, že budu platit za tebe, měl jsem rozdělený peníze, že za večeři zaplatím tolik, za tuhle akci tolik a ve finále je tam navíc člověk. Takže já ze slušnosti zaplatím za tvoji kamarádku z toho důvodu, aby pak neříkala, že její přítel je bla bla bla, jo? Aha. Takže zaplatím za tvoji kamarádku a ty zaplatíš za sebe a ve finále všichni jsme all good. Krásná pohádka, děkujeme. Děkujeme, nahrne. A to bylo co za číslo, prosím tě? Šestka, dobře. Tyřka. Tak pětka v tom případě. Já neplatím za nikoho, jo? Já si tě zablokuju, ale nikdo. Dobře. Šestka. Hele, já když jdu na rande s holkou, tak ve finále očekávám happy end. Aha. Takže když platím já. A když tam jdou dvě, tak očekávám dvojitý happy end. Když jestli nebude dvojitý happy end, tak to asi nemá smysl. Dobře, takže bys si z nás pak vzal vlastně obě dvě sebou. Zaplatil bys za obě a vzal bys si z nás. Co sebou? Damn! Co sebou? Co zaplatíš, Tomáš? Ježíš, tak já nevím. Já už si nepamatuju odpovědi, upřímně. Tak jo, tak z lakucí. Ježíš, já nevím, kdo co řekl, ale... Tak se... Alzheimera? Kdo to řekl? Trojka. Tak trojka, daj. Ne, trojka, ne, trojka, ne, trojka, ne, trojka, ne, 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 bro. Zpátky. Dvojka. Tak čtyřka. Ticho. Ale co za problém, kámo? To asi neposlouchá ráda muže. Super zvuk. Ahoj. No, ahoj, Vanessa. Ty to ještě máš číslo? Ty to ještě odložené? Jo? Jak jsi velký? Tak ještě to mi vypadne, no. Jak jako velký? Můžeš to upřesnit? Tak já nevím, vyber si. Z čeho? Já nevím, co může být všechno velký na tobě, jakoby. Lokty? Prsty na nohou. To bychom si rozuměli. Dobrý, jo? Jo? Chceš to vidět? Vidět? Tak potom. Damn. No, tak jaká je odpověď? Jak jsi velký? To je přesně jako číslo, že musím odpovědět. Já nevím. Hele, ležatá osmička. Mhm, okej. Okay. Dvojka. Víš jak jednička. Víc než... Víc jak jednička. Na všech parametrech. A počkej, to je ležatá osma, to nejde. Tak mám dvě než dvě osmička. Okej, trojka. Hele, asi víc jak trojka možná. Víc jak trojka, ale ty jsi trojka. Ne, počkej. Hele, mám velký zuby, ale víš zase... Já taky! Damn. A víš, co si říká, když člověk má velký zuby, jakoby, oni jako, jsem celá vysoký, mám dlouhý ruce. Kamo, to nikdo neříkám. A, to já jsem to říkal. Ale fakt víš, já mám velký zuby a víš, co si říká, když máš velký zuby, tak prostě máš, nevím, velký nohy taky. Velkou nohu? Jo. Když máš velký zuby, tak máš velký nohy. Ano. To. Jakoby asi jo, no. No.
That's crazy. Asi na tom něco bude. No, tak 4. A v to už není? Jo, to už není, 5, promiň. Já mám jenom velký nos, to je všechno, co já mám velký. Ale podle nosa poznáš kosa. Se říká přece. Takže dobrý, nebo? No, dobrá odpověď, jakoby. 6. Hele, já odpovím jako adekvátní člověk. Měřím 180 cm. To je všechno, já nevím, jak jinak odpovědět na otázku, jak jsi velký. Co říkala jednička ještě jednou? Hodně velkých částí. Že v Balhouse potřebuje jít. Jo, ležatá osmička, no, tak pojď. Jakoby. Jsi hrozně hlasitá, jak se jmenuješ? Vanessa, ahoj. Číslo jsi mi nevzal. Na co chceš? Si to skládáš, tak počkej. No jasně. To on si prostě projít, kámo. Jsi vás skládá? Tam si ho dolů. To jsou prsty. Je to jako rozhodnutí, Vanessa? Jo. Co si myslíš ohledně plastické chirurgie a botoxu? Ale já nesnáším ani make-up. Prostě cokoliv, co máš na sobě, tak prostě to ne. Okej. Okay. A já na to názor, prostě já bude trochu stejně, jo, na to, ne, hell no. Já mám jakýž to naturální, že jo, real, mi se to líbí hodně. A jakýž máš tam nějaký, so, trochu extra, a ne, tak to ne. Mhm. Dobrý, 4. Jo, a mě to nevadí jedině na zadku, no, jestli budeš mít dobrý zádek, tak... Zádek. Jakože plastika zadku ti nevadí. Ne. BBL? BBL. Víš, že se to pak jako ale nehybe nijak? Že to je prostě... Já jenom... Jak šutr. To neřeš tady. Okay. A já musím to BBL. Dobře. 6. Hele, já se zabývám zdravím a tím, aby se člověk cítil dobře. A v tom případě, jestli se žena bude cítit líp a sebevědoměji, tak proč ne? OK. Tak jo, tak... Ten s tím make-upem, nevím, co to bylo za číslo. Tady byly dva s make-upem. Ne. Já si říkám Bibi, ale... Ahoj, Vanessa. Je to bez. Tak je to bez. Je to ještě rozhodně. Ruthless. Kdybych tě nachytala mě podvádět, s kým by to bylo? Ty vole, s... To asi Sugar Danny. OK, dobře. No. Já určitě s nějakou tvojí kámošku, no. S mojí kámoškou? Jo. Tak to je super. Nidos. S tou, za kterou bys nezaplatil. Přesně. Tak to je super, ježiš, to je úžasný. Další. S Verčou Vobeckou. OK. Ježiš, já nevím, asi ta Vobecka. Ne, vole. Vy to ještě jeho rozhodnutí? Ano nebo jo? Já nemusím úplně fousy, takže... Damn! Ona nemá ráda chlapy. Jdi si hledat ženo podobný jinam. Promiňte, holubráci. Sorry, pánové, holubráci. Popište svůj sexuální život podle zvířete. Hele... Klokanže. Hele... Hele, dominantní pavián. Dominantní pavián? Ano. Pavián. To je typ, vole, z Afriky. Máš i rudou p***l jako pavián? Ha? Máš rudou p***l jako pavián? No, trochu. OK. Máš hotlečení od no. Co tam dal? To, jak holub. Holub? Yeah. Tou hlavou jak dělá? Jej, chodně, takže... Je chodně, takže... Co je to jak dvora, jak ne. Ne, prostě jak je jich hodně, tak předpokládám, že mají se hodně často, tak proto... Jo, takhle. Mhm. Tak to je super. Holuby se páří jenom v sezónu, když tak. Stačilo ti to jako odpověď, nebo potřebuješ ještě jednu otázku? Tak doplňující otázka, jo? Kdybys mohl lízat cokoliv na světě, co by to bylo? Ale svoje p***. Cože? Ještě jednou? Co jsi říkal? Tvoje p***o. Moje p***o. Ne, moje. Tvoje taky, jo. Tvoje taky. Co to je zračím, co to je? Tvoje p***o. Tvoje p***o. Ale vy kdaši. OK. Co veš? Kamo, řekni to, my víme, co chceš říct, vole. Asi tvůj p***o. Můj p***o. S kým to sedím do domů.
Máš číslo? Máš číslo? Já nevím, cože? Máš číslo? Samozřejmě. Já už to ukončit do utrpení. Já nevím, co je horší, jako upřímně. Vyhoď boba prostě. Můžu? Vrát Česku. Ježišmarja, nevím. Tak asi ta p***a je lepší, ty vole. Já nevím. Asi jo. Takže co bylo to tamto? Smáčik! Kok! Dím! Děkuji. Je to ještě rozhodnutí, ale? Jo. To je všechno. Hele, no. Ty vole, Rau, běží. Teďka uvidíš svýho nastávajce. Běží. Tak co máš, kalhoty, sukni, co máš? Džíny. Tak si to sundej, prosím. To až potom. Co se děje, kámo? Ahoj, Vanessa, ahoj. Ty tu ješ, nebo? Spoko? Co mi dáš teď, nebo potom? Kámo. No? Musím počít. Okej. Lece. Mhm. Oh, yeah. Oh, ahoj, já se jmenuji Sandra Mučolej, dělám MMA, pracuji 3 roky, pracuji jako barber lady a nevím, co bych víc řekla o vás, nebo o sobě teda, o vás, tak můžu na otázky. She cool. Dal bych si sparring s tebou. Pojď věci, dělej. Takže je problém, pokud mám hodně kamarádů, kluků. Jestli nejsme v partnerském vztahu, tak asi mi to nevadí. Dobře, 2. Máš to zakázaný prostě. Mhm. Ani se svým tátu nesmíš vidět. To jsem, vole, tátu. Jak jsem tátu? 3. A co brácha? Ale na co kamarády? Na co? Můžeš s holkama se kamarádí. Mhm. 4. No, jako souhlasím, kdybys měla i spolužáci nebo něco takového, to nejde, jo, ten kafka. Ne. 5. Takhle, jak se ptala už tady 3, na co jsou ti kamarádi a ne kamarádky? Už to opakuj. Neopakuj to, protože pak... Dobře, 6. Ne, já chci odpověď jenom. Jo, no... Od tebe, jakoby. Tak když bych pak měla partnera, tak je jasný, že bych musela, nebo ne, musela... Kým by pak sparingoval, že jo? Ale sparingu s holkama i s klukama, to je pravda, ale tak musel by si chodit se mnou potom na tréninky, veď, jestli by se ti chtělo. Takže by nebyl problém. A kardiový. Počkej, nějaký odpověď, nechci slyšet. Bože, tak ještě jednou se mi zeptej na tu otázku. Dobré, tak já ti odpovím. Ne, se ptáš. No, nechci odpovědět. Takže já bych měl stejně počet kamarádů. Tak jestli ty máš kamarády, tak já mám kamarádku. Mhm. Tak jdeme dál, můžeme dál. Ale... Jestli byste mohl dali Minecraft, tak to je v pohodě. Jo, miluji Minecraft. Ale ten mood, ten... Čarovný Minecraft. Kreativ mood, jinak nehraju. Jinak nehraju. Do pr... 6 by. Tak... Ještě jednou 1, prosím, ta odpověď. To budeme muset celý zopakovat. No tak 1 vypadává. Za co? Yeah! Finally! He survived. I made it, guys! He's gone! Tak lituješ se nebo? Lituješ si o rozhodnutí? Uvidíme. Uvidíme po sparingu. Po sparingu. Takže, jak dlouho bychom spolu museli chodit, než bychom se políbili? 1. Jo, a... To je 2 teda, protože je jedinice vypadlo. A jo, vlastně. 3. No, to je 1 třeba, to je 1. 3. Hele, tak když jsme se nepolíbili, tak spolu nemůžeme chodit. No, 4. Hned, asi poprvé prostě, víš co? Hned. Na meetingu hned, jakoby, když se uvidíme. Ne, hned takhle, když si počkáme poprvé, když jdeme na ne, ten den hned, to nemůže trvat. Na wrestlingu. To je fakt zbytečný. Tak 4. Plus minus tak 2 roky. Juj! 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 Juj, papa! Až se vezme. Tak to ne. No, takže ty jsi kolikátka, jo? Ještě jednou? Pidaš! Ne, počkej, ještě, počkej. Tak teď Česku. Ne, někam. Save me, brother. Tak si to můžu to vidět. Až mě porazíš ve sparingu.
Až mě porazíš. Já nevím, jak vypadáš, jakou má váhovku. Heavyweight. No hele, takže... bohužel, je to pětka. Hele, vydržel jsem jedno kolo. Jedno silný kolo, pánové. Jedno silný kolo. Mně se zdá, že ty chceš vypadnout. Kámo, kde bychom měli první rande? Kde? Dvojka. A gorila není. Ještě jednou. Nově otevřeným popaž. Jo, tak to, ale budem čekat tu řadu. To nevadí. Ty to ráda, tak tu KFCčko třeba nebo? Ne, popaž. Tak jo. Dobře, tak trojka. Ne, to neříkám ještě. Trojka. Já bych šel hnedka. Jo, tak kolikátka, že seš? Proč to mám říct? Tak trojka. Trojka. To je trojka. Nevím. Ne, já jsem bez odpovědi, já to nechávám. Musíš něco říct, kámo. Kámo, nevím, do sněmovny, vole, třeba. No, dobře, okej. Hele, já miluji, se bavím, baví mě, že jo, nevím, takový... tramvaj a takový věci, takže můžeme let na tramvaj, že jo, třeba být na první rejt. No, co máš s tím vlakem a s tramvajem? Mě to baví, kámo, myslím, že to je... Moc dobře vím, co bys tam chtěl dělat. Že jo, takový tramvaj... Já vím, vlastně, no. No, baví. Ale abych to viděl na Discord. Hrali jsme se Minecraft, kecali... Kreativ, jo? A pohoda, kreativ, no. Jsme tam udělali, postavili park a šli tam do toho parku v Minecraftu. Guys, big brain, man. Stály. To byla... tak... Čumek řekne pětku. Jo. Kamu! Kamu, kamu, kamu! Co já pět, kamu? Hele, tak druhej, co nechtěl odpovědět. Jo. Já jsem odpověděl. Jdem do sněmovny, jdem se koukat na Andreje Babiše. No, tak ty no. Ale ty jsi to chtěl. Ty jsi to chtěl, těším mě, Sandra, ahoj. Tam musíme z tramvaj, no máte výborný. To je své rozhodnutí. Tak na půl. Tak. Byl jsi někdy nevlastním otcem? Ne, byl by si. Byl by si. Jedině, kdyby to bylo pro syna sugar daddy. Jo, tak a to... To bych... Brandár byl sugar. A ty jsi dvojka, vej. Sugar sucker, vole. Tak dál. Hele, čtyřka... Opřímně asi ne. To je to, že bych nemiloval, nebo mlátil. A to nechci právě, že? Tak asi ne. Dál. Tak jestli by měla dceru pěknou 18 let. Řek 18, jo ty? 18 let jsem řekl. A co bys s ním dělal s tím dcerou? Minecraft. A potřebuji lidi na svůj server, kámo. Tak, ten druhej. Fakt, jakoby? Počkej, co jsi řekl? Mlácení. Mlácení. No. Tak ty jdeš. Já, nesmí, dobrá, jdu za tebou. Kamarádku, cokoliv s Minecraftem, ale víte, cokoliv. Hej, vám je bylo šel, ale ahoj. Ne, co to proti Minecraftu? Ahoj, žijím. To ještě jde. To zase na půl. Co je na půl? Ale to znamená na půl. Ale nebo ne. Ano nebo jo. To právě... Horní polka dobrý, dolní polka dobrý, špatný, nebo jako... To neříkám, že špatný, něco mezi. Prostě... Tak jdeme dál. Co uděláš, když jsme spolu na veřejnosti a jiný chlap mi dá kompliment? Bam, bam! Kolikátka? Dvojka. No a... A mu prostě přijde, ale ti pušu, jo? Ne, kompliment. No já... Já ho smlátím, no. Jo. Ona ho má zmlátit. Kámo, ona ho spíš mlátí, ne? Oba. Ne. Počkej, Jumpnete spolu. Počkej. Já tebe zmlátím.
Vyříkáš mě, tak to jo. Kámo, proč jí, kámo? Protože jsi nechala dát říct komplikovat. No, jdeme dál. Další. Dostane. Já bych si s ním dal high five. A řekl yes, kámo. Dík. Další. A ty jsi kolikátka, prosím tě? Šestka. Ještě jednu otázku. Dej tam ještě jednu otázku, radši. První rande platím já nebo ty? No rozhodně platíš ty. A musí to být ještě z peněz u tvých rodičů. No tak, dáme se to spáreň takzvaně. A jestli to bude nerozhodný, tak samé kamerušky papír. A jestli to bude zase nerozhodný, tak nějakou další hru, dokud prostě jeden. Dáte si vy. Ale už jsem si vybrala, ale. Vydávej na mikrofon. Já už jsem si vybrala, ale. Jo. Můžu to říct? No tak dvojku prostě. Kdo? Dvojka. Jsi mě nechal? Ne, že když... No že ne, že si mě nechám, že si ho nechám. Počkej, dvojku? Jo. Fakt? Přestože mě zmátí a... Tak já jsem Albánka, že jo, napůl, takže to mám rozum. Damn, bro, what the fuck? Damn, co? Jakou to má spojitost? Ježí mě. Ježíš, co teď? Lítoš to? Lítoš to? Ne, tak běž. Kamo, nech jim mluvit, kamo. Ne, už tam byla pauza, já už to nechci slyšet. Tam byla pauza. Bro, go down, go. Come on, bro. You have like 2 weeks, bro. You got 2 dollars, bro. Damn. Minus 30 IQ za tady to. 30 minut. Come on. Mozk máme... Ne, tak jdem, ahoj, já jsem se Ondra, těší mě. To byla dvojka, ale ne. Já jsem si to myslela. Ale to už bylo. Cože? Lituješ? Ne, rozhodně ne. Kam ona říká rozhodně ne. Damn. Počkej, jak si... Rozhodně toho nelitu. No právě. Aha. Věci. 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 Pak se to vzlátím. Ne, teď. Bojí se co, bojí se.